Ahoj, já jsem Petr z Moje vize a vítám tě u dnešního nového videa, kde se společně podíváme na 30 dní otužování podle metody Wim Hof. V tomhletom videu tak shrnu všech 30 dní, postupně jednotlivý týdny, jak jdou za sebou, zároveň si řekneme něco o mý historii otužování, o tom, kdo to Wim je, o čem je ta metoda, jaký jsou rizika, jaký jsou benefity, co jsem pociťoval a zároveň chci říct, že tato metoda je něco trochu nebezpečného, může to být nebezpečný pro některý z vás, takže vždycky je dobrý si o tom pořádně nastudovat, mít někoho, kdo vás bude hlídat a hlavně je to věc, která, když je prováděná správně, může být úplně skvělým nástrojem pro posilování vlastní vůle a zároveň zlepšení svojí nálady. Takže pokud byste chtěli mít nějaký skvělý nástroj pro posílení vůle, zlepšení nálady, zbavení se nějakých úzkostí, strachu, zároveň posílení imunity, tak otužování je věc, kterou můžete začít dělat rovnou teď, rovnou z domova, nemusíte nikam chodit, což je jo perfektní pro tu dobu, která je teď. A je to něco, co je dobrý si teda předem nastudovat, ale co můžete rovnou začít aplikovat každý den, klidně několikrát denně a mít to jako efektivní nástroj ve svém životě. Prvně si řekneme něco k historii mýho otužování. Kdybyste se chtěli dozvědět víc informací, tak jsem před několika týdny spustil svůj nový podcast, který se jmenuje podcast Moje vize a tam už je 8 dílů, kde právě jedna epizoda se týká otužování a kde probírám, jak jsem se k otužování dostal, jaký to má pro mě benefity a rovnou si jednu tu lekci nebo jeden ten den toho otužování živě zkouším. Co se týče nějaký mý vlastní historie, tak ve zkratce jsem začal už v nějakých 12 letech, kdy to otužování bylo hodně takový malý, částečný, vlastně jsem vždycky musel jít s košema ven a když byla zima, tak jsem byl línej, takže jsem si vždycky dal nohy do kroksu, neměl jsem ponožky, měl jsem jenom nějaký kraťasy, přehodil jsem přes sebe nějakou mikinu nebo bundu a tu jsem se ani nedopl a šel jsem jenom tak s těma košema. Tohle to jsou úplný jako začátky otužování, na který si vzpomínám. Když bych ale řekl, kdy jsem se začal vystavovat chladu nějak cíleně a nejenom z lenosti, tak to bylo v roce 2017. V roce 2016 jsem totiž dostal na zahradu hrazdu, kde jsem cvičil pouze v létě. A když byla zima, tak jsem měl samozřejmě spoustu výmluv a říkal jsem si, když je zima, tak přece nebudu chodit ven, budu někde v teple, takže jsem chodil do posiloven. Jenomže v roce 2017 jsem se rozhodl tohleto změnit, nechtěl jsem mít zbytečný výmluvy a chtěl jsem cvičit za jakýkoliv počasí, v jakýkoliv době a nebát se toho a jít rovnou do toho. Takže jsem začal postupně, zkoušel jsem různé věci, jako do sebe lít horkou vodu před, po, chodil jsem ven na chvilku vždycky, potom jsem šel dovnitř a takhle postupně jsem se vystavoval tomu chladu, až jsem si sundal bundu, pak mikinu, pak i tričko a pak jsem byl bez trička třeba jenom v teplácích nebo kraťasech. Takhle postupně, jak jsem chodil ven, vystavoval jsem se chladu, tak mě napadlo, že bych se mohl vystavovat nejenom chladu, co se týče vzduchu, ale zároveň i aplikací ledové vody. V roce 2018 jsem se dostal k několika různým metodám, třeba k Knipově metodě, Wim Hofově metodě, který mimo jiný sdílím v jednom z videí, který už je na tomhletom kanále. A právě tenhle ten rok tak jsem přišel k Wim Hofově metodě, která se skládá tedy z dechu, protahování nebo nějaký jógy, kde je zařazený protahování, zároveň inverze, a to jsou teda různé stojky a prostě obrácené polohy. No a potom třetí část tak je samotné otužování, kde máme i vědomou pozornost. Takže jsou to jakoby takové tři hlavní oblasti, které se ale skládají z nějakých dalších podoblastí nebo podsekcí. V roce 2018 jsem si tak vyzkoušel Wim Hofovou metodu, splnil jsem si první 20 days cold shower challenge, což bylo 20 dní ledových sprch bez přestání, potom jsem si to splnil ještě jednou, tentokrát ne 20 dní, ale 30 dní v kuse. Bylo to ale tak, že jsem vlastně si tu metodu vůbec neprostudoval, vždycky jsem šel do té ledové sprchy, byl jsem celý zaťatej, nic moc jsem nedělal a pak jsem vyšel ven. Proto se tohleto video nejmenuje 30 dní ledových sprch, ale 30 dní Wim Hofovy metody. Tahle ta metoda je mnohem komplexnější, je mnohem složitější než jít jenom do sprchy a vylézt ven, ale skládá se právě z několika přípravných částí, které vám postupně pomáhají být vystaveni
delší expozici a zároveň většímu chladu, to znamená mnohem nižším teplotám. Ten rok jsem byl Wim Hofem docela fascinovaný, takže jsem si i koupil docela drahý 10-týdenní kurz. Na tenhle ten kurz jsem ale rok a půl potom vůbec nešáhl. Rozhodl jsem se to změnit až tenhle ten rok 2020, kdy jsem znovu otevřel ten kurz a řekl jsem si, kdy jindy než teď, teď nebo nikdy, a rovnou jsem znovu do toho kurzu šel. Takže jsem začal před nějakými 50 dny a dnes vám tady chci shrnout, jakých bylo pro mě prvních 30 dní. Prvně si pojďme říct, kdo je to Wim Hof. He's about to take a swim in this lake. The water here is just above freezing. Anybody can do what I do. It is trainable. Your body goes into a panic-like cold shock, which can trigger a heart attack. But it has no effect on Wim. Wim Hof je asi 60-letý stařík nebo mladík, který je známý jako The Iceman. Je to Nizozemec, který drží přes nějakých 26 oficiálních světových rekordů, které jsou zapsané v Guinnessově knize rekordů. Mám tady napsaných pár věcí, tak se rovnou na to koukneme. Například hodinu 12 minut, tak byl ponořený až po krk po celou dobu v ledu. Potom uběhl půlmaraton, bos na sněhu a ledu za 2¼ hodky, úplně normálka, jenom se rozběhnete po sněhu. Potom vylezl na Mount Everest v botách a kraťasech. Nebo uběhl maraton, což je přesně 42 km 195 metrů na severním polárním kruhu v teplotách blížícím se až minus 20. Zase v kraťasech a botách. No a aby toho nebylo málo, tak zároveň i uběhl maraton v namíbijský poušti, kde teploty dosahovaly 40 stupňů a Wim prý během celého závodu vůbec nepil. Pojďme se tady podívat na těch 30 dní, jak to pro mě probíhalo. Samozřejmě, můžu vám tady dát nějaký papír, odškrtat tam jednotlivé věci, můžu vám ukázat nebo říct, že jsem fakt v té sprše aspoň jednou byl, ale já si myslím, že je nejlepší to fakt zaznamenávat a já jsem se z toho fakt nechtěl vykecat, takže jsem si natočil úplně všecko. Jak ta metoda vlastně probíhala? Má tedy hlavní tři části. Vždycky na začátku tak máme teda dech, potom máme jogu nebo nějaký styl jogy, kde vždycky se na začátku protahujeme, potom přejdeme do nějakých záklonů, inverzí a máme tam další dechové metody, kdy třeba máme nějaký zádrže, snažíme se zatínat to svalstvo, uvolňovat ho pak s dechem a je to další část, která je docela zajímavá. No a potom, co máme? Dech, který se prvně skládá z několika kol, kdy máme vždycky dýchání, zádrž, nádech, zádrž a zároveň tyhle ty další procesy. Tak po dechu a protahování jdeme na samotné otužování, kde je vždycky nějaký jiný zadání. Já jsem se teda rozhodl zkusit 10 týdnů v kuse každý den. Zadání je udělat vždycky v tom týdnu to cvičení aspoň 5x týdně. Já jsem se rozhodl, že ho udělám fakt každý den, nechci vynechat žádný den, takže mám splněných prvních 30 dní v kuse a bylo to teda dost hustý. Ještě je důležitý zmínit, že když to dělám, tak se nikdy nekoukám dopředu, takže třeba teď vůbec nevím, co bude další týden, jak to bude následovat potom. Nechávám se prostě vždycky příjemně, možná i nepříjemně překvapit. Je to zajímavý a zároveň je to takový hec. Nechci vám tady jenom povídat, takže budete mít další ukázky, budete mít videa, kde se společně můžeme takhle podívat na celý ten proces. Já si to tím hezky zopakuju a naberu nějakou motivaci a inspiraci v tom dál pokračovat, protože těch 10 týdnů ještě splněných prostě nemám a chci to dokončit. Je to pro mě velká výzva, nikdy jsem nevydržel tak dlouho u nějaký věci, opravdu každý den a je to něco neskutečného. Naprosto mě to fascinuje, ale zároveň je tam ta zodpovědnost zjistit si nějaký informace a dělat to dobře a bezpečně. Tadyhle mám rovnou seznam toho, co jsem vždycky šel, takže vám rovnou řeknu, jak ty týdny po sobě následovaly. No,
vlastně vždycky jsem začínal tím, že jsem dýchal podle videa na YouTube nebo podle aplikace, kterou jsem si stáhl. Záleželo, jakou část jsem si chtěl zrovna natočit, na co jsem měl chuť. A první týden teda začal tím, že jsem nadechoval nejdříve nosem, vydechoval pusou, občas jsem si sprchoval hlavu. To byly spíš takové moje věci, které jsem si dělal. Obecně se nedoporučuje sprchovat si hlavu a u dechu tak je to jedno, jestli nadechujete nosem, pusou, vydechujete pusou, nosem. Hlavní, co vím říká, je prostě dostat co nejvíce dechu do sebe a potom jemně tak nějak jako normálně vydechnout. Začal jsem teda těmi dechovými cvičeními, kde jsem šel 3 kola. To se vždycky skládá z toho, že uděláte 30 dechů. Potom nádech, vydechnete úplně všechen vzduch, zadržíte po co nejdelší dobu, to se mi většinou povedlo tak 1,5 minuty. A potom, co vydržíte, tak ještě jednou nadechnete, zadržíte na 15 sekund, no a celý kolo potom zopakujete. Potom, co mám dokončený tyhle ty dýchací cvičení, tak v prvním týdnu vždycky jdu na 4 cvičení, kde mám nějaký předklony, záklony, rotace, potom něco na břicho. No a potom bylo první otužovací cvičení, které potom letom následovalo, a to bylo, že jsem začal s teplou sprchou a potom jsem ji dokončil studenou sprchou na 30 sekund. Druhý týden potom následoval tak, že jsem zase měl 3 kola dýchání, tentokrát se ale přidalo i 4., kde na zad... Tadyhle, když člověk dělá kliky, tak zároveň nemusí dělat samotný kliky, může dělat nějakou lehčí variantu, nebo pokud mu vadí přímo kliky, tak začne dělat dřepy. Co se týče ale kliků a dřepů, tak to je jedna věc, co bych na celý té metodě vytkl. Nelíbila se mi ta technika těch kliků ani dřepů, bylo to takový jako fakt špatný, takže to je jediná věc, kterou bych Vimovi vytkl, že neučí lidi, jak klikovat nebo dřepovat správně, nedohlíží na to. Začal jsem si to dost užívat, ale zároveň jsem měl vztek, že jsem to někdy nesplnil, že jsem se k tomu někdy dostal až večer, takže vždycky to pro mě bylo i to, že díky tomu otužování jsem se naštval, někdy jsem měl i takový jako vnitřní úzkosti, nervozitu, ale to se potom vždycky schladilo, když jsem šel do té sprchy a najednou jsem cítil to teplo a ten super pocit. Tadyhle v tom druhém týdnu tak jsem začal poměrně náročnější metodu, kdy jsem začal tedy se studenou sprchou, potom teplou, zase studenou, teplou, studenou, kde vždycky ta studená trvala 30 sekund. To už bylo najednou skok z nějakých 30 sekund do vlastně 90 v tom součtu. A aby toho nebylo málo, tak jsem si za odměnu dal na 14. den takový hec, že jsem se šel na 4 minuty koupat do Vltavy. Bylo zajímavý pozorovat, jak to mají ostatní lidi vžitý, jaký mají ty reakce. Vlastně pro spoustu lidí tak to byl fakt jenom ten hec, kdy úplně se co nejvíce nabušili a potom tam byli podle mě až možná extrémně dlouho a potom samozřejmě se spousta z nich klepala. U mě je cílem vždycky, když jdu do vody nebo se nějakým způsobem otužuju, tak aby před ani po mi nebyla zima. Vlastně celý ten proces otužování by měl být takový, že je vám celou dobu teplo. Což je takový, že si říkáte, tyjo, je to vůbec možný, ale když tu metodu děláte správně a dodržujete dech, protahování a zároveň se snažíte být pozorní a v klidu být, v klidu dýchat, tak je to věc, která se dá poměrně dobře zvládat. Potom následoval 3. týden, kde jsem se rozhodl nadechovat a vydechovat pusou. To znamená, neměl jsem už nádechy jenom nosem, ale i výdechy, nádechy i výdechy pusou. Když jsem nadechoval nosem, tak jsem mohl často cítit takový rozjasnění v hlavě a zároveň jsem cítil, že mi hodně vibrujou konečky prstu. Tenhle ten pocit nebyl tak intenzivní, když jsem nadechoval a vydechoval pusou,
Což byla potom metoda, kterou jsem používal nějaký týden, pak jsem to prostě kombinoval podle nálady. U třetího týdne tak jsem měl už ne 4 kola, ale 5 kol, kde až to pátý byly zase kliky na zádrž dechu. A tenhle týden byl skvělý v tom, že jsem se nemusel začít protahovat. Ne, že by mi protahování vadilo, naopak baví mě to, líbí se mi to, ale souběžně s tímhletím kurzem jsem začal chodit na kurz učitele jógy, takže se teď učím jógu. No a dělat všechny ty asány, protahovat se, pořád jako cvičit, tak je docela náročný a když to kombinujeme ještě s touhletou metodou, tak toho protahování na mě bylo prostě až příliš. A když jsem se potom vrhnul na to otužování, tak v otužování tadyhle už to byla docela výzva, protože jsem měl začít studenou sprchou, zůstat tam minutu, potom jsem šel zase k teplý sprše a znovu jsem zůstal v té ledové znovu minutu. No a potom následoval čtvrtý týden. Čtvrtý týden byl skvělý zase v tom, že jsem neměl tolik těch kol toho dýchání, což mě teda někdy docela prudilo. Bylo to pro mě dost náročný, byla to pro mě velká výzva. Každopádně šel jsem 3 kola a čtvrtý tak zase na zádrž kliky. A potom tak už nebyly jenom 4 cvičení, ale naopak jich tady bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cvičení ten čtvrtý týden, což už bylo fakt strašně moc času. Vemte si, že na začátku mi ta metoda vzala nějakých, věnoval jsem tomu nějakých 30 minut a ten čtvrtý týden tak už to byla prostě hodina. A tadyhle v tom čtvrtém týdnu tak bylo něco, co jsem absolutně nečekal. Vím tam napsal, že můžu udělat 10-minutovou výzvu. To znamená 10 minut v kuse ledové sprchy. Pro mě to bylo neuvěřitelně dlouho, neuměl jsem si představit, jak tohle to zvládnu. Upřímně nevěděl jsem, jestli tohle to zvládnu. A bylo to něco hodně psychicky náročného, hlavně, kde jsem musel mít vědomou pozornost. Vlastně mám to celý natočený, takže si to rovnou pustíme. Každopádně měl jsem to udělat jenom jeden z těch dní a odkládal jsem to snad až na konec toho týdne. Mohl jsem začít už v pondělí, ale já jsem to udělal až někdy v sobotu večer, kdy to bylo fakt náročný. Je to věc, kterou jsem od začátku týdne co nejvíce oddaloval. Mohl jsem to udělat kdykoliv během tohohle týdne. A chtěl jsem to udělat i dneska ráno a nějak jsem se na to necítil. Snažím se celý týden na to psychicky připravit a myslím si, že až teď k večeru, někdy kolem 6. hodiny, tak se cítím připravený. Takže projdu celým tím procesem a uvidím, co to se mnou udělá a jestli to zvládnu. Bude mě tady ještě hlídat Káťa. Že, Káti? A aby se mi něco nestalo a abych to celý zvládl a hlavní bude v celý té fázi se soustředit na to, ať jsem co nejvíc v klidu. Get this. There is no way you won't gain the control of your immune system. Just go gradually. Flow gradually. Grow gradually.
potom následoval pátý týden, kdy jsem si řekl, super, to nejlepší mám za sebou. No, podíval jsem se a bylo tam napsaný, skvělý, tak teď můžete každý den dělat 10-minutovou cold shower challenge. Takže jsem si řekl, no, pecka, takže 10 minut každý den. To už mi bylo blbý z hlediska spotřeby vody, tak jsem se rozhodl, že začnu chodit ven a otužovat se do řeky, nebo do sudu, nebo do bazénu. Jenomže byla vyhlášena karanténa, takže jsem neměl tuhle tu možnost. A voda ze sudu byla vypuštěná, tak jsem začal chodit do bazénku, který jsme rozmrazili. Každopádně to, jestli jsem to zvládl, si povíme v dalším videu, jaký to pro mě bylo, jestli jsem zvládl každý den 10 minut zůstat v ledové vodě. Je to 10 týdnů, mám splněných prvních 30 dní, uvidíme, kam až to zvládnu, jestli zvládnu opravdu těch celých 70 dní, kdy to mám dělat každý den, kdy jsem si to nastavil, že chci to dělat každý den. A kdo ví, co bude potom dál. Každopádně, pokud mě chcete v této cestě podporovat nebo se sami zapojit, tak se nebojte mě označovat, rád vám pomůžu, nebojte se to se mnou konzultovat, sdílet. Pokud můžu, rád pomůžu, pokud budu vědět, pokud ne, tak vás odkážu. Stejně tak, pokud by vás zajímaly informace, jak začít, kde si co stáhnout, tak všechno bude uvedené dole v popisku pod videem. No a pokud chcete vidět, jak dál pokračuju v této cestě, tak mě určitě sledujte tadyhle na YouTube, sledujte mě na Instagramu, kde jsem jako petr.mojevize a kde každý den přidávám, jak se otužuju, jak postupně zlepšuju svoje já a objevuju, co všechno otužování přináší, co obnáší a zároveň, jak mě to fyzicky a i psychicky i duševně obohacuje. Chtěl bych vám jenom na závěr shrnout, proč je to otužování dobrý, co mi to takhle dodává, kde vnímám ty benefity. Určitě jeden z těch benefitů je posilování vůle, potom odolnosti vůči chladu. Zároveň jsem nebyl za poslední 3 měsíce nějak nemocnej. Předtím jsem se teda vůbec neotužoval, nebo měl jsem nějakou historii otužování, ale během celé ty doby toho otužování tak jsem necítil žádnou slabost. Necítil jsem, že by měla přijít nějaká nemoc, i když jsem se vystavoval pořád nějakým teplotám, které byly třeba okolo nuly, nebo i klidně minus 4 stupně. A hlavně jsem změnil nějaký přístup k náročným zkouškám, k tomu, co nás může nějakým způsobem vykolit, co nás může vystresovat a zjistil jsem, jak je dech úžasný nástroj. Jak právě díky dechu můžeme zvládnout opravdu náročné situace a jak nás otužování dokáže dostat do plného stavu naprosté přítomnosti. Protože když jste v té ledové vodě, tak nemyslíte na to, co budete mít zítra k obědu, nemyslíte na to, že je nuda, nemyslíte na to, že je támhleto hrozný a támhleto hrozný, ale řešíte jenom to, že musíte dýchat, že to musíte zvládnout, že to musíte jakoby přežít. A to je na tom to úžasný. Je to skvělý nástroj pro zvyšování vaší vědomí pozornosti, pro zvýšení a zlepšení vaší imunity, zároveň nějaký psychický i fyzický odolnosti. A je to naprosto skvělá věc, po který, když to uděláte správně, budete cítit spoustu energie, spoustu tepla, budete protáhnutý, budete dobře dýchat a zároveň budete mít pocit, že dokážete úplně cokoliv na světě. Což dá se říct, jste dokázali, přežili jste vlastní smrt, kdy jste mohli nějakým způsobem se podchladit, mohlo se vám zastavit srdce, mohli jste omdlít. A je to něco, kde jste vyzráli sami nad sebou, takže v tom je tato věc skvělá. Pokud s tím začnete, určitě si o tom zodpovědně zjistěte co nejvíce informací, dělejte to podle nějakého tutoriálu, ideálně podle samotného Vima. A když to budete dělat, tak pokud můžete, vždycky dejte někomu vědět. Já jsem třeba někdy měl to, že jsem někomu zavolal nebo napsal, ozvu se za 2 minuty, teď se jdu otužovat do docela nízkých teplot, anebo mějte někoho, kdo vás bude sledovat, kdo tam bude s vámi. Pokud máte jakýkoliv dotazy, tak se nebojte napsat dolů pod video. A pokud budete otužování dělat,
budete dýchat, protahovat se, nebo přímo pouštět na sebe tu sprchu, nebo se budete otužovat někde venku, tak mě klidně označujte, posílejte mi fotky, videa, budu moc rád, budu vás rád sdílet, ať ukážeme ostatním, že můžou využívat tuhletu naprosto úžasnou metodu a zároveň ať je inspirujeme k tomu pracovat na sobě samých, zlepšovat se, zlepšovat svůj životní styl a kvalitu i efektivitu svého života. Zároveň je to skvělý způsob, jak mít nějakou radost ze života, mít nějakou novou energii, kterou můžete využít k plnění nějakých nových cílů, snů nebo vizí a zároveň je to i možnost, jak se mít víc rád a být na sebe hrdej, že jsem něco zvládl, že jsem něco dokázal. To je pro dnešní video vše, těším se na vás u dalších videí, které se budou týkat nejenom otužování, ale i posilování s vlastní váhou nebo třeba biohackingu, kde si ukážeme, jak optimalizovat svůj životní styl, ať se nám líp spí, žije, funguje. A pokud nevíte, co dělat, můžete začít třeba s otužováním, což je teda úžasný nástroj, jak jsme si tadyhle řekli. A já se budu snažit sdílet tu svoji cestu s vámi, abyste viděli, jak to probíhá a viděli, že když to můžu dokázat já, tak to můžete dokázat i vy. Mějte se hezky a nezapomeňte, jděte za svou vizí, protože každý máme tu svou.